Clown. Ale takhle to bylo úplně super, dojďte nám a pak tomu něco řekni. Daj dolů, pojď. Tohle se doprava. Hlaváčová na klon. Tady jede exkluzivně tak a do vracáku, pojď, zaber. Pojď. Náklady. Jelena Hlaváčová. Špíří do větších peřejí. Dávej, ať ti to. Hezky. Pojď. Jelena Hlaváčová opět učí. A už tam je. A už je v prdeli. A už se vezme. Tak, už vyplavala. Nohama napřed, správně jede. Takže to je na Hlaváčová. Já jsem potřebovala, že to je hezky mladý, mě to strašně se nebude dolů. Takhle asi letáte řidičko tady. Jsem se tam nahoře tak úplně sykla. A začala jsem po tom bodu přemýšlet, ty vole, jako... Teď dělám ten záběr, když jako mě úplně... Jsem zapomněla ten grip, který jsem tam měla.